Jeste psihologičky, jdeme s kopce! Takže sup lidi, já si tam dalšího, neboli vlastně u druhého vlogu a zároveň i u posledního videa, jak jste si mohli všimnout podle názvu videa, tak končíme s natáčením Firetay, končíš s těma speedartama, protože oni mi prostě napsali nějaký hater, prostě jako, to není citron, to je to prostě jenom nějaká kravina, co jsi vymyslel, prostě. A tak dále a proto končíme a to je vlastně zároveň naše poslední video a my se s vámi loučíme, tak čau. ANĚEL JSI PRDEL! Děláme si prdel, protože... Já nechápu, že to mohlo skočit. A samozřejmě pokračuje dál. Chytejte u našeho druhého vlogu a dneska jsme venku. Mám sexy bot. To je z toho celý vystříkanej. Mám tady vole adidasky za 2000, co jsou celý v prděl. Vidíte moje hezký bodky? Teď jdeme do špáru a budeme úplně top secret. Top secret. Doufám, že nás tam nechytí žádná ochranka. By bylo k hovnu. Fifakujem. Tak já to teda teď stopnu. Uvidíme se ve špáru. Tak čau zatím. Čus. Ale ne, dělej, musí to být top secret, nesmí nás to vidět, vole. Sledička, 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 ale to mám dvojí loket. Jo, mají moji. Jdem do Lidlu, se podívat. Jdem se podívat do Lidlu, jestli tam nemají. Nebo někam. Nebo se sejí za to čas. Nevím, jdem někam do Lidlu, nebo se podívat, jestli tam mají Oreovou. Ale sejí za to čas. Nevím, jdeme. Ale chtěl by to stalo za to čas. Tak jdeme do Lidlu, podíváme se tam, nebo do Penny, hovno do Lidlu, do Penny. Odpom do Lidlu, když tam. A chuť na mě, tak zhraj břiči. To ti lehnu já, jo. Jo. Au. Jo. Au. Au. Takže my se vám nahlásíme. My se vám nahlásíme opět v Penny. Wasa. Oh yeah. Oh yeah, takže jsme Penny. Takže Interpenny Star. To je minus. Kosíci v akci. Jo! Jenom tady mi korun, lední moc, neberem. Kosíci! Zkaz pro mámu, odpahuje no. No to byl Kolman. Já to nevím, to Kolman. Bože, já to nevím, ale hej, bude, nebo mluvím. Tak jo, jdeme, impossible. Dobrý den. Inkognito. Dobrý den. Jdeme tam inkognito. Já bych tady udělal jenom výpadka. Oh, super. Začal menu. A já kdy? Tady. Milek. Milek Lilek. Zavíme to nás. Počkáme, oni nemají tu moji. Jde v šatenáct. Oh je, yeah, takže měla ještě do špáru, do Lidlu. Ty vole, tady nemají moji. Tam měli za 25 milionů. Ten do Lidlu. Skopím asi tady ty normální. Tyhle, nebylo to Milka. Jo, byla to Milka. Tu Milku tady to, když to mají... To je dva korun se Vyláš a skrýš a sváš. 50 korun se spasili, ne? No, já se vezmu, tu normální. Podíváme se v Lidlelu. Ale Lidlal je daleko. Lidlal špar. Já nejdu do Lidlalu. Lidlal počkej, oh yeah. Jo. Takže točíš, ne? Jo. No, víš, co děláš, ty králo.
koupíme si tady tu super kysele, teda kecám originál i kysel balení. Musíme si tady to. Tady nemají nic větší, Je to dobrý, no. Jako, dal bych tomu 5 z 5. Dobře, já jsem si přidala na kamení, jak to vysíláte. Na Mars to vysíláme. Tak jo, a budu v tom vysílat. Ne, na Marsu. Proběhá v tom tohle. Ty vole, zase. Já budu žrát takhle. To vypadá, když budeš mít na tu věku. Trochu. Muslim. Já jsem zelenka, vole. Já jsem zelenka, no. Toto. Jaký to je? Dobrý. Měli jsme si nechat peníze na pití. Ty je máš? Nevím, počkej. Máš 5 korun aspoň. Já to mám. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 mám. Deset korun máma. Na co máma jste? Na 2-litrový pití. Na co já mám? Tu je veština. Ahoj! Tak. Tak, mafie nám tady dovádí na parkovisku. Počkej, já si šáhnu. A fuj, to je mastný. Tak to je. Já dej si koblížek. Vyláš a skrýš a sváš. Ty vole, už to bude točit jenom 9 minut, to je na hovno. No. Já taky ne. Řek znova. Já dám koš, drž to, já budu dovádět. Já, drž ten pořád. Hned točte na mě. Dobře ty. Vyláš a skrýš a sváš. $2,000. 58. To je čura. Chcete vidět moje číslo? 3,8,9,3,8,9,8. Zavolejte. 3,8,9,3,8,9,8. Všichni tě slyšeli. Vyláš. Jak se všichni máte? Čau. Jak si vozíček? Já tež, máš 5 korun. Jo. Hej, budem se vozit. A oni si budou myslet, že to kradem. Aha, no. Počkej, já tady zkusím fintu šakalakalakalaka. Ne, to jde jenom penny, vole. Jdeme na penny. Ne, drž to. Já to udělám. Já to udělám, hele. A sedneš si dovnitř a pojedeme. Ne, já si dovnitř nebudu sedat. Tak já jo. Ty vole, dělej. Ale musíš mě víc. Ono to nefakčí. Dej mi to ty koko. Vememe si 2. No, hele, čuráku. Já si nepovedu. Dělej, vlastně, já ti budu vozit. Dělej! Tak tam, kurva. Já se bojím.
Dělej bez tam! Oni na nás zavolají Benga, ty blbečku! Ale hovno, vole! No to není hovno! Tak já tam vlezu a ty mě budeš vozit. Tak jo. Ale já v tom prsty nemám. A musíš mě tak zachránit. Ne, já tě nebudu zachraňovat. Vole, ty ho jenom stíká z kopce a já no budu... právě, vole. A já budu zdrhat. Kurva, já jsem to zvučil. Vlez do toho, ty vole, ty jsi tak... Vyvá! Já jsem myslel, že už jedeme. Sedni si do toho, neboj se. Ne, budu tam stát, nebudu. Neboj se, já tě tady také budu vozit. Ona by něco kousla. Ale a proč tam nevlezeš, ty debil? Protože ty mě pustíš a utečeš, vole. Ne, nejsem debil. Tak dělej, tak už tam sedni. Ne, já ne. Budeš točit, jak to jede. Ne. A ty mě zase neuvezeš, že jsem moc těžký. Uvezu tě. Hovno. Vlez tam a drž to. Tak ale foťák bych asi nenechal ujet, ne? To máš do záruky taky. A budeš mě tady vozit po parkovišti. No, vole. Pič auto, vole. Dobrý, pojde. Ty vole, jestli... Podrž to ještě. Přijde, jestli do nás přijdou Benga nebo Okanto. Chlupatý. Chlupatý policiti. Ty jsi krete. Dej mi to. Dělej. Vyláš, krý... Dá ty na vyláš! Vyláš! Dá, dělej ve to! Dáš to! Teď ty! Ne, nechci! Ne, no. To byla jízlet na divokém koni! Krásně jsme dováděli! A teď končí náš dnešní vlog, jízák! Čus. Mějte se fanfárově a čau. Takže sap lidi, já si tam dalšího, druhýho vloga. Znova, já se nesmím přestat smát. Odnova musíš. Musíš odnova, ty pelo. Takže sap lidi, já si... To se nedá! To se nedá! Ještě! Drop it!